vítám vás u dalšího videa ze Star Wars The Old Republic ze série z Shadow of Revan a Zajostu. No a pokračujeme přesně tam, kde jsme minule skončili. A to je vlastně... Prostě máme se setkat s Theronem na horním podlaží. A on nám teďka volá, hele, to bylo dost divný, ale ne tak špatný jako můj předchozí chat s Lanou. Věř tomu nebo ne. Podívej. Vím, že jako Jedi zabíjíš úplně normálně, ale tady ty Sixth Line Jediové jsou tady především kvůli mně. Takže pokud by byla nějaká cesta, jakákoliv cesta, prosím, pomoz jim. Nedělej tu druhou věc. Jasný, prostě nemáme zabít. Ha? Tady mě to minule... you don't need to use this right now. Nespadnu tady mezi ně, že jo? Mezi tu sochu. Cool. A kurva. Já myslím, že se s tím v klidu dostanu na lustr, no, ale... tak asi nic, no. To se trošku dojebal. Jo, počkat, já jsem zpátky. No do prdele. Ne. Nemusím se tam... Já jsem vážně měl jít nahoru, já jsem neměl spadnout dolů, co? Tak jo, znovu a lépe. Tentokrát bez pádů. Protože my se tady musíme dostat... Semka? Ty vole, to bylo těsný, já jsem chtěl jumpnout, ale ono to úplně nevyšlo. Kudy tudy do Vavorova mimochodem? Já musím nějakým způsobem to tady obejít. Teď bych potřeboval docela jako vlíst semka, ale... Jasný, zase. Granát, ten mi to otevře. A teď se tam huknu. No jasný, parádička. Nebo jestli to byl force jump? Já popravdě ani nevím. Teoreticky proč by ne, že jo? Když můžu to samý udělat semka. Tak. Zase rozbít napájení. Já ani nevím, proč jsou tu dva, jestli stačí rozbít jedlo, nebo zase jestli se stane něco, když se rozbiju v oboje. Master Onok. Myslíš si, že nevíš, nevím, co děláš. Ale já vím všechno, můj hněve. Zatím akorát likviduje kompaniona tady. Force barrier. Můžu mu ji nějak jako vyhodit do luftu, nebo prostě musím počkat, až to přestane? Jo, prostě počkat. To je druhá možnost. Zabij mě. No, oni chtějí, abych je zabil. No, to je výborný. Takže tady císař teďka skrz ně mluví. Zap ty Jedi. Jinak budou pokračovat v zabíjení mým jménem. Mě to vadit nebude a ani tvýmu republikálnímu příteli. Naser si. Nebudu tě akorát posilovat. Tohle nedělá normální Sith Lord, co to děláš?
Nebo spíš tohle nedělá řádný Sith Lord. Tam zmizeli, by the way. Jste měli furt válet, nebo jestli utekli. To tady přehodím zase na temno, ať zůstanem na neutrálu. Nicméně tady budu spíš light na tom zájezdu, protože Dark je tady zabíjení víceméně, což nechcem zbytečně. Should be enough to zap anyone in range into a nice long involuntary nap. Should be. Hard to come up with a one-size-fits-all solution. A lot of guesswork involved. Wish there was some way we could do a test run. They've got to be closing in. Hey, come on, we need to be shielded. Takže říkal, no tak teďka by to mělo všechny tak nějak uspat do neúplně dobrovolného dlouhého spánku. OK, pěkný šok. A Kila je mělo, jo? Není to úplně jednoduchý, takže hej, taky si to může posrat. Každopádně jsme za štítem, aby nás to nešokovalo, jinak se přibližujou. Měli by se počkat, až budou všichni pěkně blízko. I spared those Jedi. Budeme pokračovat. I thought we'd never meet again. It's nice to be wrong. And despite all the awfulness on Yavin 4, it did have its moments. Okay, here comes the puppet brigade. Fingers crossed. Closest, took the biggest hit. Still alive. We did it. Let's just hope we got all of them. We should call Lana now, see if she has a plan for what's next. I have a better idea. Holy shit. Master Solo. No. Watching you believe you had a chance. It's amused me. Now this whole charade is perfect. Now, how do you wish to die? In combat or on your knees? Go away, little Sith. This has nothing to do with your friends. This is you and I. Oh yeah. Takže, Teron doufal, že je dostal všechny, že to byl skoro nejsilnější hit, takže naštěstí je to nezavilo. A doufal, že dostal všechny, ale nedostal. Pak se tady objevila Master Suro, pořád ovládaná císařem. Pěkně tady zahodila Lanu i Terona. A tohle nemá nic dočinění s tvými přáteli. Tohle je o mně a o tobě. No, zkusíme přesvědčit tak nějak tu Jediku. Třeba už jednou se ho zbavila, tak třeba to bude fungovat ještě jednou. I know you're in there, Jedi. Your body is yours to control. Take it from him. Your words are as desperate as they are useless. And they will be your last. Mazec. Tvoje slova jsou tak patetická, jako jsou zoufalá. A budou tvoje poslední. No to se teprve uvidí. Každopádně máme tady boss fight. A docela epický, líbí se mi prostě ten styl, který tady vlastně s ním mluví ten císař. Tady Derek Blanc, doufám, že mě to nezajebe. Tady u těchto věciček si člověk musí dávat pozor. U tady těch bossů, protože občas mají takový ability, který ne vždycky úplně
dávají malej damage, no. Některý dávají vyloženě IKáčko a musí prostě být disruptnutý, protože jinak jsme v prdeli. Tak jo. Tady teďka klečí. A pořád to vypadá, že má nějakou posedlost, tak uvidíme, jestli jo nebo ne. She'll be no good to us. We need to understand the connection Bishop established with this Jedi so we can stop it or exploit it. Yeah, and let me guess, the process is invasive. Hasn't she been through enough? We've bought ourselves some time, that's all. We can't risk the fate of the galaxy just to assuage your guilt. You want to take her brain apart and you don't even know if you'll find anything. We have to try. She's never leaving. I'm going to hear him forever. Takže. Ona říká, že je monstrum, protože vlastně ona viděla celou dobu ty lidi, který vlastně zabíjel císař, který zabíjela ona. No a prostě už nikdy na to nezapomene. A jsou tu tedy dvě možnosti. Buď to poslechnem Terona a necháme ji poslat na Titan, planetu Jediů. A tam jí prostě tak nějak vyléčej, doufejme, a nebo prostě na ní budeme experimentovat, což chce Lana. A vrtací v mozku, nicméně nevíme, jestli z ní něco vymámíme. Ale ani tak nevíme, jestli Jediové z toho dostanou. A nebo jí prostě tak nějak šmik a je klid. No, tak já myslím, zkusíme jí vyléčit. Come on, let me get you shipped out of here as soon as I can. I suppose we can be grateful that we managed some manner of progress. You know, Vishad gave up on trying to take control of me some time ago. Perhaps he's not as powerful as we were led to believe. Still, he is more than formidable. We've only stopped him temporarily, and war still rages. We have much to do. Tak. Lana teda řekla, že jsme aspoň udělali nějaký pokrok. Prvně říkala, že si dláme srandu s tím, že posíláme vlastně tu Jediku s Teronem. A pak už se o tom v podstatě nezmínila hnedka, co odešel, což je divný. Každopádně... Hokidoki. Každopádně. Je to tak, že... On už se vzdal toho, aby zkoušel ovládnout Lanu před nějakou dobou, takže není tak silný, ale nicméně furt silný je. A teďka teda volal Darth Maar a chce si s náma osobně promluvit. Dobrá, dobrá. Roger, Roger. Ještě, že mám tady nějaký trysky. Do prdele. Chtěl by si promluvit v lobby. To znamená, že tu dole asi co, tentokrát už jako bych asi mohl možná dropnout. Má to vy dole? Když půjdu dolů, jop, je to přímo tamhle. Mám využít tamhle to jejich... Otázku, jestli já přežiju ten drop. Kdybych mohl dropnout tamhle na tu římsu. Jop. Teďka to tady na sochu. A teď už bych to měl vzít úplně v pohodě. Nice. Nice, nice, nice. Tak jo, nějaký holokol. Darth Maar, you wanted a word? I couldn't make that out. Could you repeat? I'm curious. Do you really believe you've accomplished anything here? What do you think you've stopped? A sakra.
Místnost potemněla, Dartmar nám vypadává z holokólu a ozval se zase císař, že je zvědavý, jestli myslíme, že jsme tady něco dokázali. Co si myslíme, že jsme zastavili. Takže, tvojí vlastně zásobu síly. Nic, ale museli jsme to zkusit. A nebo jeho vlastně pokus o nesmrtelnost. Abych řekl, že jeho power supply, popravdě. You would be wise to remember that from now on. I have decided that life is more interesting with you in it. If you wish to keep railing against me, then so be it. Your interference changes nothing. When I am finished here, when every life on this world has been exhausted, I want you to be alive, to know. That I succeeded. Goodbye. Tohle bylo epický a děsivý. Říkal, že vlastně udělali jsme všechno, no Kýlej řekl, že jsme udělali všechno, co jsme mohli a on. To, co můžeš, nebude nikdy dostatek. No a prostě řekl, že vlastně jeho život je zábavnější, když je Kýlej v něm. Takže ji nechá naživu, aby to všechno sledovala. Chce, aby byla naživu, až tady vlastně skonzumuje každou živoucí bytost. Jo. Tak jo. The end of it all. Yikes. Máme se podívat vlastně na nějaký status tady. Jinak jak jste mohli vidět, začali zase znovu ovládat, takže celý to bylo úplně k ničemu. Cool. Počkat. Senzory indikujou vysoký ukazatele energie. A další čtení už nebyly prostě od té události zaznamenaný. Tam se něco nehezkýho stalo. Departure terminál. Takže, můžete zaznamenat varování, že orbitální senzory detekují planetární anomálii. Vlastně široká krize, jakoby velkoprostorová krize, může být na místě momentálně. Pokud si přejete se tam podívat. Další cestování na povrch Zajostu by se mohlo stát nemožný. Jo, takhle. Aha, jo, tohle mi píše jakoby. Takže já mám teďka možnosti buď to odstoupit od terminálu, čímž nebudu dělat nic. Vrátit se na to. Tohle je v podstatě takový ten moment, že se Zajostem něco stane a já už a pak tam už nebudu moct jít. Takže buď to tam můžu jít a udělat třeba ještě nějaký vedlejšáky, a nebo prozkoumat tu krizi, což teda my udláme a vedlejšáky mám splněný. O kurva.
Tak to nevypadalo vůbec dobře. Nevěděl jsem, že vyšijet je Thanos. Se všichni proměnili v prach. Každopádně celou planetu absolutně spopelnil. Což není úplně cool. Takže vlastně celý tady ten Zajost příběh byl úplně o ničem, protože stejně uspěl. Ale co? Hej, příběh cool, musím uznat, že tyhle ty dvě poslední epizody, wow, ty byly zatraceně nabitý. Za první měli cool vedlejšáky a za druhý prostě ten hlavní příběh, mazec. A máme tady použít teďka, letěli jsme vlastně na Fleet a máme tu použít konzoli, tak uvidíme, co nám chtějí říct. I take it you've heard about Zaius. I saw it for myself. It was a blur. We tried to evacuate as many as we could. Considering so much was out of control, I'd say we did all right. But Vitiate is stronger now. Sith intelligence is in complete disarray. It's all coming apart. Takže Lana říkala, no, předpokládám, že víš, co se stalo na Zajostu. Jo, jo, viděli jsme to na vlastní oči. Každopádně snažili jsme se evakuovat, kdo šel. A vzhledem k tomu, že tam byl absolutní chaos, tak si myslím, že jsme si vedli dobře. Což je asi pravda na druhou stranu. My jsme zachránili nějaký lidi odtaď. Každopádně císař je teďka silnější a sithská inteligence. Není tím myšleno jakoby inteligence Sithů, tam prostě Sith intelligence je jakoby organizace. Prostě něco jako FBI uvnitř Sithů, prostě. Jejich nějaká special služba, něco jako Imperial Intelligence předtím. A všechno se to rozpadá. Jo, jo, jo. It's a setback to be sure, but this isn't over, not even close. When Darth Arcus first asked for my counsel, I considered turning him down. I wanted understanding, not a place in the power structure. But that's where I am. I don't take the responsibility lightly. Whatever comes my way, I will deal with it. Že vlastně nechtěla, chtěla vlastně znát nějaký informace, nechtěla vlastně pozici, vlastně, no, prostě nějakou vysokou pozici, důležitou. Každopádně teďka tam je a nebere to na lehkou váhu a cokoliv přijde, tak se s tím vypořádá. Jo, jo, jo. I've seen what you're capable of. I know you won't disappoint. Thank you, my lord. Especially after Zaius. Putting an end to Vitiate's threat feels like an impossible task. I don't believe it truly is impossible. Even if it were, we have to try. Is that optimism? It would appear so. Imagine that. Well, the Republic are licking their wounds, same as us. They aren't relenting. And they're hardly our only concern. I suppose I should go about looking after the security of the Sith Empire. Takže Republika si taky teďka líže rány, takže nejsou naším největším problémem. Takže by měla teďka se snažit o bezpečnost Sithského impéria, pokud tu není něco jiného. Pokračuj, kryju ti záda, jasný. May the Force ever serve you. Nech ti síla navždy slouží. Jop. The end of it all. No. Já mám takový pocit, jak to, že ještě use the departure terminal. To ještě není konec. Takže zpátky na Zajost. No. Každopádně v této epizodě už jakoby nic dalšího nebudu dělat. Jenom mě zajímá, čím to bude pokračovat. Co tady je vlastně? Use the departure terminal, klasika. Prvně kouknem na mail. Ještě kouknem, co mi přišlo.
Ale wow, ten příběh je zatím hodně, hodně dobrý. Vyšijec Power. Něco se stalo s tou komunikační platformou. Chtěl nám poblahopřát k naší práci, ale dostal vlastně zprávu, že to bylo jenom dočasný. To vlastně, jak jsme je vymanili z té moci toho vyšijeta. Možná, že vyšijet je mnohem silnější, než kdokoliv z nás předpokládal. No, já si taky myslím, všichni, jo, no, asi není tak silný. A jelikož nemá žádnou fyzickou formu, tak nemůže být nějak jakoby zadržený nebo zničený konvenčníma způsobama. Jop. Příkaz na evakuování zájostu byl povolen jako prioritní řešení. Pokusí se nás kontaktovat, když se cokoliv změní. Cool. Ale musím uznat, že tenhle příběh je zatím asi nejlepší, co tady jakoby je. Je to napínavý, je to cool. Prostě v podstatě od doby, co jsem hrál normální, defaultní vlastně příběhy, ty základní story, ty jednotlivý klásový příběhy, tak tohle je mnohem lepší. V podstatě Makeb, hej, ten byl cool, bylo to tam pěkný. Shadow of Raven, dobrý, tam ten příběh byl o něco lepší. Vlastně i ta krajina byla pěkná jako taky. A tohle je prostě mnohem lepší. Je to sice takový mezi příběh, není to ani žádný DLCčko, ale je to cool jako prase. Takže, můžete si povšimnout, že vlastně na planetě vlastně nic nefunguje, když to tak řeknu. Každopádně orbitální senzory hlásí, že atmosféra zájostu zůstává na akceptovatelném levelu. A existuje transport na přistávací zónu. Dobrá. Každopádně na to se podíváme až příště. Prozatím odstoupíme od terminálu a příště se koukneme, jak to na zájostu vypadá teďka. Tudíž já vám moc děkuji za shlídnutí, když tak dejte like nebo odběr, nebo napište nějaký komentář a uvidíme se u dalšího videa.